Vítajte u tohto nového videa a som tu teda s černým bleskom. A práve teraz sme sa rozhodli, že pôjdeme natáčať toto quest hunt a on musí splniť tento jeden quest, ktorý, teda ako keby achievement vlastne. Volá sa si, že Sniper Duel a musí zabiť so šípom aspoň 50 blokov ďaleko. A ako môžeme sa do toho vrhnúť kľudne pomaličky. Čo ty na to, blesku? Tak já dám lomeno kill jako vždycky. OK. OK. Ideme na to? Aha, dobre. Takú menšiu nevýhodičku, že tu má proste toľko stromov. Čávo. No nič. To som dokazil. Nie! Tak nepadám. To som úplne dokazil. Toto som úplne dokázal, tento začiatok úprimne. Ja fakt, že nie som dobrý v Minecrafte. No nic. Zasa. Teraz nepadnem do tej díry. Ale úprimne je to veľká kejvka. Ano, to máš výhodu upřímně. Ako úprimne tebe to môže byť jedno, lebo... Ako... Neviem. No mě ano, protože to je blízko spawnu, že jo? Čo já tam urobím? No, asi tak. Tam vidím už uhlí aj, ale... Steinzeit? Ich auch. Ano, přesně. Schwarze Blitz ich auch habe Steinzeit. Souhlasím. Mhm. Vemu si tohle so sebou. Čo? Vieš sa. Nepoviem. Nežeknu ti. Tohle to znova potrvá. Proste ne. Že to takhle, že ne. Jednoducho. A to je z 50 bloků, že? Či? Áno, z 50. Áno, z 50. Ja nemím... O môj bože. Ja nemím Ja nedokážem mluviť česky. Vlastne nevím, proč to delám. Keď viem ti hovoriť po slovensky. Alebo anglicky. Ja také viem hovoriť po slovensky. Jenom diplomatil. Těl, myslíš, než těl. No, jo. Ale aj anglicky by som ti vedel hovoriť. Ale vieš, čo Ano, sa já dá? vím. Čo? Že proste... že proste to video, čo som s tebou natáčal, to po slovensky, ten Manhunt, má viac zhlédnutí než anglické, čo som mal. Tak samozřejmě byl jsem tam jen, tak samozřejmě, že to bylo víc hlednutí. Tomu Ale dělám si sám.
ved blesku. Ne, tohle to ne. Uvidím. No ne, Skodos. Já nechci zdechnout tady. Nikdo podle mě nechce umřít, Juro. Ve to. To jsou s tebou. Ale to je jaká deep caveka, ty kokos. Takže ty jsi v kejvce? Možná ano, možná ne. Můžeš udělat jak Fizi a vždycky prostě za like a odběr to říct třeba, co říkáš. Napríklad. To by bolo dobré. A nejdřív mi to musí říct. Počkaj, ešte raz. Když mi to řekneš, tak donutím dalšího Lukáše dát na video like. Co říkáš? To bych bylo úžasný, podle mě. No ano. Máš postel? Ještě ne. Já už ano. Dobre, zatiaľ mi takto stačí, I guess. Tohle to nie je nejlepší situace, v ktorej jsem teď. V jaké jsi situaci? Nežeknu. Já mám taky problém. Já jsem dal Endermana do loďky a mě tu loďku odbouchnul Creeper, takže teď po mně běží Enderman. To je zlý. Ano, hodně. Nebo dobrý, pro mě, teda. Práve som dostal niečo random. Čo si dostal? Nepoviem. Je to veľmi nebezpečná zbraň. Boj sa. Já se bojím tebe. Ale ne. Čo ti ondí? Niečo som práve dobre našol. Ale musím ešte viacej toho nájsť. Inej veci. Aby som to mohol mať. Yes! Našel som. Teš se. Když to... Zombík. Upřímně se netěším. Proč ne? Víš, jak úžasný to je? Nevím právě nevím, jo. Teda jsem expoznul tvoje jméno. To je to je totální... Víme kde. A mám prohrát jako jak jsi mi zaplatil za to, či? Jak zaplatil? Jak jsi mi zaplatil před lidem, a říkal jsi mi, že mám prohrát, jestli chci ty peníze. Co? To nikdy neřekl. Neřekl. No. Řekl si, že a ne, že teď si urazil všechny české fanoušky. Tak to se omlouvám. Dobře. Dej mi irony a omluvu ti přijmu. Tohle to bude problém. Ale čo? Protože to potřebuji. Jaj.
Co teraz třeba robíš, Šuro? Nežeknutí. Top secret. Hm. Musím Ale budovat máš ten... máš pěkný copper armor. Co? Jak víš? Ale velice pěkný. Ne, já vím. Ne, ne, ne. Tohle je to překvapení. Ne, já tě viděl. Ne. Tohle se mi nelíbí. No viděl. Ne. Pomoc. Se nelíbí mně. Děkuji. Širo mě stalkuje. Ne. Tady vidím všude ty torčky. Pomoc. Upřímně, já jsem na tom podle mě hůře než ty. Ale... Či to vůbec říká? Skype si mi zaplatil. Ne, nezaplatil jsem ti nic. Já ji vlastně nezaplatil, ano, nezaplatil. Skoro ma creeper odpálil. Chceš mít zajímavé video, nebo ne? Ha? Koukni se za sebe. Ne. To prdel. Diamanty, o můj bože, Juro, děkujem. Ne. Jo, taký to díl. Jako, když nabízíš. No, A víš co, budem hodný, máš to tu, jsem hodný. nevěří. Proč bych ti věřil? Věřil? Nemusíš, jako je to na tobě. Když Plán asi B. bylo to nepotřebuje. Plán B. Plán B utéct a vzdát se. Ne. Tímhle jsem tě dostal. Pravda, že? Kolko jsi měla, tak já ti dal na strašně málo hitů. Ja som mal, že zo začiatku nejako si... Neviem, to trocha nad polovicou som mal, ale... Jaj. Ale diamantové tulky, Juro, děkujem. Opravdu. To je cooked. Nie. Jsou to ještě diamanty nějaké, Juro. Nežeknu ti. Doufám, že mě nezabije plán B. Typuju, že plán B spíš zabíjí tebe. Jen takový jako lehký typ. Nevím, jestli bohužel. No je těžký udělat ten achievement, ale dost. Čiže výhoda pro mňa. Ano. Zrovna prostě těžký. No, tento áno.
tady si dostal. To když začneme randomně mluvit prostě a udělám ti prostě práci to editovat a vypípávat. Tak budeš počúvať buď veľa tých soundov, alebo takých tých McDonald's soundov. A můžeš tam dát takové ty delfíny, ten delfín sound. Ako, ak nájdem ten sound effect, tak by som to vedel dať. Nevím. Ale podľa mňa dá sa, určite. Uvažujem nad jednou věcí. Oh nein. Sehr schlecht. Sehr schlecht. Není dřevo. Není dreva? No nič. Ne, dřevo jako je. Wood. I'm scared of the forest. Proč jsi vystrašený z lesa? Ja nevím. Víš, jak se to říká, kdo se bojí, nesmí do lesa. Dobrý díl, ale doufám, že ti je jasno, když prohrám, tak líkujem tvoji adresu. Ne, prosím, Blesku, hoci čo spravím, okrem toho, že vyhrám, nerob to. Alebo vypípam to, editnem to. Můžeš. Dobre, Napíšu komentářů. dám blok do komentárov tebe, teda čo? Milujem ten pocit, když prostě chcem gravel plyn a padá mi jenom gravel, konečně. Já jenom hledám lávapůl. Zajímavé. Aha, tohle to... Hledám lávapůl, jenom vidíš, kde je lávapůl? Nevím. Ani neřeknu. Protože jsem zlobivej chlapeček. Kekska. Ale úprimne Blesk, fakt si myslím, že sa ti zmenil hlas od minulého. Toto. Od kedy? Vieš, ten Manhunt, čo som oné. Jo. Natáčal. Mne sa zdá, že to trocha sa ti aspoň zmenil. Nie moc, ale trošička aspoň. Tak možno, áno, že? Aha. Spawner. Teď najdu 3 enchantované zlaté jablka. Nestěžujem si. Takhle ti to řeknu. Nice. Ale na tohle se trochu stěžujem si na jednu věc. A ja som niečo... Ani ja sa nesťažujem teraz. Já malinko. Děkuju si do.
A ináč, Blesk, taká otázočka osobná. Čo si Ano. myslíš o tom, jak ma naháňali dvakrát po sebe tí malí zombíci v tom videu? Já i tam to, jak jsi křičel, No, či? áno. To bylo úplně pík, to bylo. To bylo Ale- fakt nejlepší. A fakt, proste toto. Mojang mi tam pošle dvoch random zombíkov malých. Já jsem nemohl z toho, jak jsi umřel na to, jak si spadnul z liány. Víš, Jaj hento. Jak v som... jungle biome. No áno, jak som bol v jungle biome a ja som omylom spadol niekde a proste stal sa menší failík. Ale to jsou souřadky od mého portálu, když tak. Děkuji. Nemáš vůbec co. Takže já jsem šel do nedrou zbytečně. Prečo čo? Já jsem chtěl jednu věc. Tak to ti to řeknu. Určite netherite. Ano, no tak to už mám. Čo? Netherite už mám, to nemůže zase takto. Ale prostě nešlo to podle plánu úplně. Mě by zajímalo, kde jsi. Fú, to nenájdeš. Jakože pokud já nenajdu tebe, tak ty nenajdeš mě a pro mě to je výhoda. OK. Čak padneš do lávy omylom. To nebude ideální situace. Ale viděl jsi mě někdy spadnout do lávy? Párkrát áno, ale off-screen. Nemáš to natočené, nejsou důkazy. Pamatuj. Čo už no? Ale viem, že ťa zabila raz panda. A mám screenshotnuté. Dobré. Lebo pandy jsou silné. Se směješ, čo se stalo, jo? Zničil sa mi toto, ne. Iron pickaxe. To bych se ti taky vysmál. Já dělám si srandu, jo, abych s tebou brečel. Dobre, ďakujem. Wow. No, ano. Můžeme asi. Čo si myslíš? Aká je šanca, že padne teraz práve na mňa kovadlina? Veliká, opravdu. Fúha. Tak to nechcem zažiť. Presne to Velká třeba jako šance na to, že zítra, no, prostě veliká. Lapis som našol. Ale to mi je úplne zbytočné teraz. Keď hľadám iný. Chudák Lapis. Lapis je stejně jak diamant. Snaží se ti pomoct. Ty mu robíš toto. Promiň lapisy, ale teď nejdu. Kde je čas Lapisu? Když Kde chce je čas enchantovat. Když se enchantuje každý den. Skoro. Vlastně třeba Lapis je jenom na enchantovaně, na armor trniči. Lapis, nebo na barvivo. Áno, A
Alebo na jinak je bloky. lapis k Alebo na ničemu. bloky nejaké, ak chceš. Z nejakého dôvodu. No, tak to je jenom lapis blok, či? No. Ten není pěkný. Jaké má souřadnice úro? Nežeknu ti. Hele, Proč? Blesku, mám takovou otázku. Pravá nebo levá? Levo. Děkuji. Co byla pravá? Nežeknu. Co to? Ok. Ještě, že ještě, že mi to napadlo. Ještě, že mi to napadlo v hlave. Já se začínám bát o tvé mentální zdraví trochu. O mé co? Mentální zdraví. Děkuji. Vážím si to. Máte veď. Ale měl jsi upřímně hodně jako opice. Jakože fakt hodně. Mhm. Nevím, jestli to je dobré nebo špatné. Protože umíš napodobovat opici, že? To je No. dobré. Nemoc lidí to umí. Možná to ani já neumím, ale nebudu to zkoušet teraz. To mi je jasné. Sorry, Juro, nepřipojím se do gangu opic. Pohodě. Myslím. Aj tak som našel niečo mocné. Čo jsi našel? Deadstone. Čemu je redstone mocný? Však oné. Na... Nejaké tieto oné. Asi. Neviem, jak ti to... No áno, napríklad. Neviem ti to moc vysvetliť úprimne, je mi líto. A ty umíš postavit nějaké redstone plasti? Ani nie. Tak jak je chceš postavit teda? Nevím. Budeš koukat na tutoriál prostě. Jo, Půlku Manhuntu, tam budeš přepínat. tomu ver. Teda čo? Kdy bude vydané toto video? Nevím upřímne. Uvidím, jak moc to dlouho bude trvať a nevím, jak dlouho tohle to budú natáčet ještě. No, chceš udělat na YouTube něco jako, že streamuju do té doby, dokud se neučím říkat písmeno Ř? Že. Fúha. To by trvalo No. dosť. To by trvalo dlouho. To by som sa musel najprv naučiť R-ko po slovensky a potom že. Ale ne. Tak umíš Rko po slovensky, či? Hm? Umíš Rko po slovensky, či? Ako zniem tak, že by som to vedel. Ž ne, ale R ano. Lebo reálne ja tak žeráčkujem, ale... Asi... Já. Aha, ale asi si to nevšimneš. Počas toho. Nevšimnul jsem si, no, nevšimnul. Ok, takže málem si vyhrál menu. Ja nevím, co jsi dělal tady. Waterbucket clutch, takto. Aha. Ale naštěstí mi zbylo ještě pár hápek. Něco se mi tady hodně líbí. Já.
Au. Já to plánujem ale vyhrát upřímně. Neplánujem moc prohrát. Prečo hovorím väčšina... Kamo, ja neviem prečo, ale väčšina videa hovorím tu česky než slovenský. Proč? Příští rok se naučíš místo němčiny češtinu. Zabil si. Úprimne, napríklad, že súhlasím s tebou. Jo. Ty ale bylo by to ústé, kdyby se naučil češtinu. Wow. Ja už mluvím, ja už dokážu mluviť. No i ano, ale neumíš písmena a tyto věci. A jo, Zatím. ja neznajú ž. Ano. Že, Že. no ano. Že. Já to bylo dobré, to bylo dobré, to bylo dobré. Že. Asi Teď polovině Manhuntu tě učíme česky. Tam jsme to došli. Mhm. Multibilingual. Ano. Polygot. Děláme tu sidequesty. Mhm. Robíme, kamo, my robíme tie najviac random sidequesty, ale dohrať toto ne. Ne, to ne. A Čo se děje, Juro? Znova sa mi niečo zlomilo. Mhm. Asi víš čo. Môžem typnout, jestli chceš. Áno. Pickaxe. Tomu ver. Buď mám deprese. No, Juro, to má. To nemůže. Bohužel, jo. Je to tak. Díky tobě prostě lidstvo existuje takto. Bez tebe by lidstvo prostě nebylo dobré. Aha. To si vážim, Blesku, mám ťa rád. Mier. Já tebe taky. Mier. Ano. Absolutní mier. Praha hlavní. Was für ein Geschäft? Ano. Mám stejný názor jako ty, Juro. Malý zombík. Dobrá. Chudář. Malý zombík šel po mně, tak jsem Ano. se schoval do Villager Houseu Ne. a pak šel po Villagerovi. Ne, malý zombík, proč? Mňa fakt neznášajú Malý malí zombík. zombíci, ja prísahám. Ja prísahám, že za mňou sa teraz za chvíľku spálne, že? Není, bohužiaľ. Teda čo? Vieš, čo som povedal, bohužiaľ? Ale máš crush na malé zombíky, Juro. Nemám. Ja prísahám, že nemám. Moderní máme, jo? No, nemáš to koželu. Nahatujem to si. Priesahávaš. Čože? Priesahávaš. Áno. Nic. Tady není. Ale tak ďakujem za ty diamond toolky, jakože život s nimi je tak jednoduchý. Není to len to jednoduchý pro mne. Pro mě ano. A za to Takže kni, jestli děkujem. mám jít rovno, levo nebo vpravo. Rovno. Vybírám si rovnou, Juro. Snad to... Kašle na to, I guess.
Blesko, vieš, čo sa mi strašne ľúbi? Čo? Že proste... Ty si úplne niekde ďaleko. A ja som niekde random. Nie, úplne. Neviem čo. Nie, nejsem moc daleko, takto. Mhm. Já jsem kousek od spawnu. Fakt? Ja taky. Ano. Jenom na druhej strane. Na druhé straně spawnu, či čo? No, asi áno, opačne. Že sme. Ano, to asi ano. Kamo, ne. Zeilübugen. Zeilübugen. Was ist das? Ah, Yes! GG's, bro. GG's. Dobré. Chceš športnout, aby si viděl, jak jsem to Aj. udělal. Aj, kľudne. Udob. No. Jo, máme stejný armo. A fakt. Yo. Ale máme iné sekery, bohužiaľ. No. Aha. Ty takto? Tak on pak nemůže vylézt, že? On No, nemůže. áno, chápem. Tady jsem si odpočítal 50 bloků. Mhm. Dobré. Tak to rešpekt. Už 1-1. Tak potom mám veľký rešpekt pre teba, bro. OK, Ďakujem. dobre ľudia, takže tuto to môžeme ukončiť. Černý blesk je veľký profesionál v Minecrafte, to všetci napíšte do komentárov. A môžete dať like a odber. My s Bleskom sa potešíme a čaute. Čau. To čo sa stalo? Popol. Bro. No nic, dobre. Tak čaute. Čaute ľudia. Čau.